și până domnul! Și cu mine aveți de la Lerii Creșicează din minutul 20 cest! În așa lirici favoritem dle papírových sepokarů, tak uvidíme, jestli tuhle roli dokáže vyplnit. Hráč na nic nečeká, stylem všechno nebo nic se vrá na trať. Hráč má sílu, je to vidět, má tady taky velkou podporu. Rozhodně ji slyší a rozhodně ji vnímá. Hráč se stává do kruhy, ale pojďme, vzhledem tomu pojďme předpokládat, že Jonáš překonává tu trať, pojďme to předpokládat a pojďme sledovat čas. Jak jsme na tom zatím? Takže 35 do startu, zatím time to beat, minuta 26. Pojď tam skvěle, tak to je Superman. Jaký je čas? Jsme na 50 vteřinách, vypadá to skvěle. Takže máme 35 sekund zbývá. Jaký je čas? 57. 26 sekund. Bojuj. Překonání šampiona, jaký je čas? Pokus. Tam je ten půl metr navíc, to je taky sviňárna.